Na Cruberal, China. Camarei. Calma. Desbotei, mano. Dobrinha. Pactual. Dobře se mi tam vybombil, ne? Parchante bombičkou. To Plus, grande vole, a další pufo. parchant, vole. Easy peasy. No tak nemáme flawless, ale máme. Tak co, dáme to kruh chvíli? Můžem. Kolik nám to se nepřidá, jo? 20, vole. Myslím si, že víc. Počkej, co? Počkej. Zatím Co? bez bodu, ne? Zbývá 10 zápasů. Co? A vyhlas.